všechny vás zdravím dnešního videa a dneska tu sebou mám knížku Romeo, Julie a tma. Romeo, Julie a tma je milostná novela, která poprvé vyšla v roce 1952. Já tady teďka teda držím výtisk od nakladatelství Omega. Omega nám tuhle knížku vydala znova, což pro mě byla úplně úžasná zpráva, protože jsem si tento příběh chtěla už dlouho přečíst a když jsem zjistila, že ho Omega vydá, tak jsem byla úplně nadšená. A musím teda říct, že knížka jakoby ještě přečila má očekávání, byla ještě lepší, než jsem si myslela, takže jsem strašně ráda, že tuto knihu nakladatelství Omega vydalo. V knižce se nacházíme v Praze, když probíhá druhá světová válka. Přesně je to rok 1942. Ta doba byla velmi špatná, protože probíhalo pronásledování Židů a v průběhu téhle knižky se i stane atentát na Heidricha, takže potom je to ještě se Židy daleko horší a probíhá jejich zabíjení, vyhlazování a je to naprosto hrozné. A my tady máme dva hlavní hrdiny, mladého Pavla a Ester. Oni se jednou seznámí úplně náhodou, prostě na lavičce v parku a Ester tam sedí s kuframa a její rodiče jsou v Terezíně a ona neví, co má dělat, protože sama do toho Terezína měla jít, jenomže se bála, takže nešla. No a Pavel prostě je normální kluk z Prahy a on chce Ester pomoct. A tak ji vezme sebou a ukryje ji na půdě a chodí nosit jídlo, chodí si s ní povídat a postupně mezi nimi prostě vzniká něco, no něco, láska. V té době taky platilo to, že člověk, který jakoby Židovi pomůže, nebo rodina, která ho ukryje, tak bude zastřelena Němci. Takže Pavel tím, že Ester pomůže, tak sám sebe a nejen sebe, ale i svoji rodinu vystaví nebezpečí. Tahle knížka je nádherně napsaná. Je napsaná tak jako strašně lidsky, že prostě když čtete, tak samozřejmě všechny postavy oblíbíte, nebo alespoň Pavel a hlavně Ester. A dokážete se do té doby vžít. Tahle knížka na vás úžasně prostě nasáknete tu atmosféru, máte pocit, jako byste tam skoro i byli. A když čtete, tak prostě máte hrůzu z toho, co se tam dělo, přitom ve skutečnosti to bylo daleko ještě horší. Ono v průběhu téhle knížky nastává i stané právo, to znamená, že potom ti Němci střídali vlastně do všech, co vyšli z domu. A myslím si, že to byla úplně příšerná doba, možná jedna úplně z nejhorších dob v dějinách lidstva. A zejména teda pro Židy to fakt jako bylo období temné a tahle knížka, ačkoliv samozřejmě i romantická, zamilovaná, ukazuje lásku, neskutečně nádhernou lásku, tak ukazuje i realitu a myslím si, že vede k docela velkému zamyšlení. Už si podle názvu jako tak pochopíte, že Romeo a Julie, takže asi nic moc šťastného. Já jsem teda začala číst knížku s tím, že už jsem viděla prostě, jak to dopadne, protože mi to jednou řekla babička. Ale vůbec mi to nevadilo. Spíš naopak jsem z toho byla ještě víc smutná a při čtení jsem si uvědomila, jak fakt strašně zlá, krutá a nespravedlivá tehdejší doba byla. Tahle knížka je nádherná láska a nádherný vztah a já prostě... Je to hrozně smutné a nejhorší je, že se to stalo. Nemyslím teda zrovna příběh Pavla a Ester, ale tak věřím tomu, že určitě v tehdejší době nějaký ten Pavel a nějaká ta Ester byli. A knihu napsal Jan Očenášek, který se narodil v roce 1924 a potom zemřel v roce 1979. On se narodil do rodiny, kde byl jeho tatínek truhlář, vystudoval obchodní akademii a právě jakoby s vývojem války taky nesouhlasil, samozřejmě potom ke konci války byl dokonce v nějaké skupině Předvoj, což byla jakoby protiválečná skupina. No a od roku 1960 začal na plný úvazek pracovat jako spisovatel. Od roku 1973 dokonce začal pracovat jako dramaturg v televizi Barrandov, takže on tomu psaní věnoval v podstatě hodně velkou část svého života. On ve svých dílech často ukazoval na tu nespravedlnost války, která teda fakt je nádherně vidět v téhle knižce. Přiznám se, že jsem sama jako u knížky tak jakože i brečela, protože mi to přišlo strašně nespravedlivé. Možná znáte film z roku 1959, ale ten film je ještě černobílý, já jsem ho neviděla úplně celý, ale část jsem viděla. Sám Jan Očenášek, autor knížky, napsal i scénář k filmu, takže byl u toho filmu přítomen. V roli Pavla se představil herec Ivan Mistrík, což teda mě celkem zaujalo, teď jenom tak jako na zajímavost, že on v podstatě ve 46 letech spáchal sebevraždu, měl velmi takový jako nešťastný život, ale on si ho ničil sám, protože pil hodně alkoholu. A prostě, když mu bylo 46 let, tak se zastřelil na ulici před svou manželkou a synem.
což teda je hrozné. No a roli Esther si zahrála Dana Smutná, která se mi v filmu teda moc líbila. Ona v tom filmu měla takové tmavé vlasy, takhle copněla a musím říct, že se mi na Esther moc hodila. On ten film v tehdejší době byl velmi úspěšný, získal i ceny v USA, ve Španělsku, v USA třeba získal cenu za nejlepší scénář a ve Španělsku potom získal cenu za nejlepší režii. Tahle knížka mě hodně zasáhla. Ještě se takhle podívejte na nádhernou obálku, která ke knižce nádherně zdobí. Celkově knižka je moc hezky graficky zpracovaná, čemu už teda můžeme poděkovat nakladatelství Omega, že? Ale tak jsem moc ráda, že fakt tuhle knižku vydal. Já vám ještě takhle ukážu bez přebalu, je taky moc pěkná. Jinak já si myslím, že kdyby Pavel a Esther žili v jiné době, třeba v té dnešní, tak by jim to prostě vyšlo a byly by spolu do konce života. A na závěr chci moc poděkovat nakladatelství Omega, že mi poskytli tuto knížku k recenzi. Jsem za to moc ráda, knížka se mi líbila. Pokud ji máte třeba k maturitě, jakože já ji třeba nemám a docela mi to štve, tak si ji určitě vemte, protože ona za prvé není dlouhá a za druhé se strašně dobře čte. A zrovna tady tahle verze od Omega se čte moc dobře. Ona má trošku větší písmenka, což mi teda osobně vůbec nevadilo, spíš naopak se mi to četlo ještě líp. Má větší písmenka než třeba, když jsem od Omega četla obraz Doriana Gray a moc hezky se četla. A nebo už, když máte po maturitě nebo ještě se k ní neblížíte, tak vám tuhle knížku doporučuju, protože si myslím, že to je jedna jako vůbec z nejlepších klasik, které já jsem doposud četla a myslím si, že ukazuje nezapomenutelnou lásku. Tak jo, no, tak vám děkuju, že jste se podívali na moje recenzi, budu se na vás těšit zase příště a mějte se moc hezky. Ahoj!